A chtěl bych vám představit Atlasa z Lichtága, který vlastně přijal pozvání na dnešní přednášku. Tímto předávám slovo. Dobrý večer, ahoj. Když mě Natália oslovila a zeptala se, jestli bych mohl o něčem přednášet, jak jsem hodně přemýšlel, teda jako, hned jsem mi řekl asi, myslím, že ano, ale pak jsem začal přemýšlet o čem. Bylo to těžký. A řekl jsem si, že to tentokrát jako neudělám o Lichtágu. Samozřejmě tady bude dostatek času po přednášce se bavit o tom, o čem budeme diskutovat nebo o čem budu mluvit. A jestli padne slovo Lichtágový pakt, tak já s tím nebudu mít žádný problém. Nicméně předpokládám, že v té přednášce jako slovo Lichtágu nebude. OK, jsem přemýšlel o čem. Tak, a vy jste klub investorů tady na VŠE. Tak jsem si řekl, že já mám za sebou několik let vlastního investování a hodně jsem se spálil a něco jsem i udělal dobře, takže možná, že se s váma podělím o ty neúspěchy a úspěchy. Snažil jsem se do té přednášky dát na jedné straně možná věci, o kterých víte, o kterých jste četli, ale budu se snažit mluvit spíše ze své strany, to znamená, jak jsem to zažil já a jak jsem se k tomu dostal a co si pod tím já sám představuji. Nerad se představuji, takže radši řeknu, kdo nejsem. A to je takový jako jednodušší. Z tohohle pohledu toho investování. Nejsem, nebo nemám ekonomické vzdělání. Nejsem žádný profesionální investor, to, co investuju, to jsou moje vlastní peníze, to znamená, že neinvestuju peníze nikoho jiného, investuju svoje peníze, nedávám tipy na to, do čeho investovat, do jakých typů a tak dále. Nebráním se jakýmkoliv radám, ale ne způsobem, co bych měl koupit nebo co bych měl prodat. Sám bych se asi pojmenoval, že nejsem profesionální investor, tak spíše někdo, kdo je nebo finančně gramotný amatér. A věci, které jsem se naučil a které teďka dělám v tom investování, tak jsem se naučil sám z internetu a ze svých vlastních chyb. No a když jsem si vygooglil investování, respektive investování do akcí, tak na mě vylezlo tohle. A to byl pravděpodobně ten důvod, když jsem se rozhodl, že budu mluvit o tomhle, že budu mluvit o tom rozdílu, co je to trading a co je to, co já vnímám jako ownership, jako vlastnění. A proč nedělám jedno a proč dělám druhé. Když na mě vylezlo tohle, tak jsem skoro měl i zlost. A pak jsem si nagooglil podobné věci ve státech, na Slovensku a zjistil jsem, že je to všude stejné. Co mě na tomhle vadí, je, že jedna z prvních věcí, které kdokoliv, kdo má zájem o ten obor investování. Jo, a ještě jedna věc, investování samozřejmě není jenom o tom, že investuju do jedné formy nebo do akcí, investovat se dá hodně široce, ale já budu dneska mluvit o těch akcích. Takže vlastně někdo, třeba začátečník, který se tím chce zabývat, tak na něj dovedou tyhle věci. A co to znamená, je, že vlastně ho téměř všechno, neříkám, že úplně všechno, ale téměř všechno cílí k tomu, aby začal prodávat, nakupovat, opakovat a tak dále. Občas mít štěstí a většinou ne. Dokonce i rady, které jsou častokrát dobré, tak v seznamu rad mají vždycky věci, se kterými já osobně nesouhlasím. Například nakupujte v pravý čas, toho se dotkne. Anebo když cítíte, že je sklizeň, tak prodávejte. To se taky dotkne. A já sám jsem si vlastně nadefinoval
co pro mě znamená trading. A pro mě to znamená, že je to vlastně hodně těžký způsob, jak vydělat málo, anebo v dlouhodobém měřítku vlastně prodělat. Teď jsem otevřel to, že vlastně já jsem proti tomu, že investování je trading, investování je menším jiným. Když se vrátím, a to nejsou jenom média, která mě nějakým způsobem vlastně dostala k tomu, že o tomhle tématu chci dneska mluvit. Jsou to bohužel i finanční instituce, a zvlášť pro vás z DŠE jsem si řekl, že to musím udělat. Protože vás budou učit a nařít finanční instituce, banky, advisory services a tak dále. A část toho, co dělají, jsou finanční poradenství a dealing a brokerage. Co vás to bohužel naučí, a netvrdím, že to jsou věci, které prostě, bez kterých bychom se obešli. Jsou věci, které jsou pravděpodobně nutné, ale co vás to naučí je, že vlastně je to OK. Je to OK to prostě takhle pořád nějakým způsobem nakupovat, prodávat. Kam vás to dotlačí, je, že budete mít svoje biznisové výsledky, které budete muset na těch pozicích, které budete muset dělat, a tím pádem budete muset odvolávat a de facto tlačit své klienty k tomu, aby nakupovali, prodávali. A myslím, že se k tomu dostaneme dále. Takže je to těžká cesta. A proč vím, že je to těžká cesta? Protože já jsem sice profesionální trading nikdy nedělal, ale když jsem začínal s investováním do akcí, tak jsem měl to štěstí, že jsem začínal v roce 2001, na začátku roku 2001. Štěstí v tom, že sice jsem nedělal nějaký day-to-day trading, na to jsem neměl čas, ale relativně jsem dělal tady tohle z toho kolečko opakování. Samozřejmě jsem prodělal spoustu peněz. A to štěstí to bylo v roce 2001, protože bylo, že jsem je prodělal hodně rychle. Za svůj, řekněme, investorský život doposud jsem zažil dva velké market downturns, a pardon, když budu občas používat nějaké anglické slovíčka, ty české mě rovnou nepřijdou na rozum. První byl právě ten rok 2002, do kterého jsem tam spadnul a začal se to učit, druhý rok 2008. Pravděpodobně všichni víte. Takže měl jsem štěstí, že to bylo hodně rychlý, a bylo to málo peněz, ale to je dneska už zapomenutá historie. A naštěstí jsem se nerozhodl, že když mě to nefunguje, se na to vykašlu, ale začal jsem se učit. No a postupně jsem dosáhl toho, že vlastně k tomu investování jakémukoliv, ale speciálně do akcí, budu přistupovat s nějakou mentalitou vlastníka. A za pomocí různého obsahu na internetu, ze kterého jsem se učil, mě z toho vyplynulo nějakých asi 5-6 principů, kterými se já sám řídím, a které jsou, si uznáte sami, když si je projdeme, a všeobecně známe. A já spíš o nich budu mluvit z té mé pozice, jak jsem se k tomu dostal, co to pro mě znamená. Takže hned na začátku jsem vlastně pochopil, že do těch akcí nesmím strkat peníze, které bych mohl potřebovat v nějakém nejenom krátkodobém, ale střednědobém horizontu, 3 až 5 let. A ideálně to budou peníze, které nebudu potřebovat až do svého důchodu. Samozřejmě vždycky cítím, že když se stanou neočekávané okolnosti, takže moc se nedá nic dělat, když to potřebuji likvidovat, tak to budu likvidovat. Ale rozhodl jsem se, že nejenom, že vlastně ty peníze, které do toho budu dávat, tak jsou peníze, které nebudu dalších 5-10 let potřebovat, ale taky, že se nebudu příliš snažit
dělat ty kolečka, koupit, prodat. Ale že když jednou koupím, tak chci koupit něco, co bude dobré, to chce každý. Dobré znamená výkonné, z toho hlediska, že to dává nějaké jako rozumné výsledky. A že mě to nesklame v dlouhodobém horizontu. A postupně, nebylo to lehké, nebylo to hned na začátku, postupně jsem přecházel různé výkyvy celého trhu i samozřejmě toho mého portfolia, které jsem postupně budoval. A naučil jsem se, že když třeba celý trh jde dolů, tak samozřejmě jde dolů úplně všechno, jak dobré, nebo hodnota akcí dobrých společností, tak i hodnota akcí těch lepších. Co jsem z tohohle vypozoroval, bylo, že jakmile dojde k nějaké změně a ta negativní nálada na trhu přestává a ten trh se začíná otáčet, nebo se začne otáčet a nikdo samozřejmě dopředu nevidí. Takže ty dobré společnosti budou ty první, které se zase jako vyšvihnou v té ceně svých akcí nahoru. A v konečném důsledku křečí pak všechno ostatní. Naučil jsem se to, že v roce 2008 třeba celé moje portfolio šlo dolů, řekněme, až o 50%. Naučil jsem se to, že jsem tomu nedával téměř žádný význam. A psychicky jsem byl relativně na tom okay. Asi bych lhal, kdybych říkal, že jsem byl úplně v pohodě. Tak, ještě jedna věc. Jo, teď se dostanu, až to musím tady. Jo, nebo respektive. Co je asi tady důležité, já jsem tam dal spíše jenom pro ukázku, je, já jsem začal v roce 2000, to mě bylo něco přes, no, ještě mě bylo 30. Takže začal jsem relativně brzo. A to je jeden message, který bych vám chtěl dát. Zkuste začít brzo, když malý. Jestli teda na to budete mít náladu a chuť. Protože na škole jste se určitě učili o česky nevím, compoundingu. A třeba ten graf zobrazuje to, že když někdo začíná v 25, někdo v 35 a dávají a ukládají si pravidelně úplně to samé, tak ten, kdo začíná o 10 let dříve, tak zainvestuje asi o 1/3 více peněz ze své kapsy. Nicméně na konci, 60 asi, na konci 60, tak získává dvojnásobek. Druhý princip je o tom, že se na ty investice, které dělám, tak se na ně dívám ne jako na 3 nebo 4 znaky, ale jako na společnost. A myslím, že tady je vlastně ten nejzákladnější, ta nejzákladnější moje mentalita. Dívám se na tu společnost a závidím spoluzakladatelům té společnosti, závidím majoritním investorům té společnosti. Protože bych chtěl být jedním z nich, samozřejmě nemůžu, ale jak si aspoň ukrojím velice mizivou část té společnosti a začnu se považovat za jednoho ze spoluvlastníků. Když tohle dělám, tak si uvědomuji, že je velká pravděpodobnost, že zrovna v čase, kdy se rozhodnu, že akcie této společnosti koupím, se může stát cokoliv, může to jít dolů, může to jít nahoru. A nechám té společnosti čas, ať ukáže. Co je mým takým jako vnitřním pocitem, že jsem zainvestoval správně, nebo možná ještě předtím, než zainvestuju, že vlastně mě ta společnost baví, že se chci dozvědět mnohem více o tom, co dělá, jak to dělá.
třetí, slyšeli, diversifikace. Jedna důležitá věc je to, že budu diversifikovat v rámci akcí, které nakupuju na cílovém trhu, nebo titulů, které nakupuju na cílovém trhu, tak to není úplně správně. Ta diversifikace musí vlastně snižovat riziko celého trhu. A u těch akcí je to prostě o tom, že když celý trh jde dolů, tak všechny akcie jdou dolů, ať již dobrých nebo špatných společností, takže tam si moc nepomůžete. Pomůžete si jenom v tom, že některé se zastaví dříve, některé později, některé spadnou více, některé méně, a pak některé vlastně vystoupí výše a některé se vůbec toho už nedostanou. Ta diverzifikace musí být ještě na úrovni někde předtím. Se dostanu na konci, ale samozřejmě, než jakékoliv své peníze začnete investovat do akcí, tak byste měli mít, každý by měl mít mnohem méně rizikové formy investování nebo uložení peněz, zhodnocování peněz. Teď jsem hledal české slovičko na savings, nevím, můžete pomoct. Očekávám, když investuju, tak očekávám, že se občas spletu. Ani si z toho nedělám. Ten můj způsob, jak vlastně, řekněme, se dívám na to své portfolio akcí, titulů, do kterých jsem zainvestoval, tak je tak, že já už dneska de facto, že se podívám na to portfolio, respektive jednou měsíčně se podívám, jak mi za ten měsíc portfolio jako celek performovalo. Dělám si někde nějaký záznam a podívám se možná na ty tituly nebo na ty společnosti, které za ten měsíc byly nejhorší. To znamená, že se tam něco děje. Pak jednou kvartálně se podívám na, řekněme, 20% z těch titulů, nějakým způsobem si jich vybírám, podívám se, co se ten kvartál s nimi stalo. Rozhodně nedělám to, že bych se díval dopodrobna na veškeré prospekty nebo kvartální výkazy. Musím říct, že vlastně existuje způsob, a jestli vám někdo bude říkat, že to je jako nonsens, existuje způsob jako retail, individuální investor, který investuje své vlastní peníze, tak se může dostat do stavu, kdy v tom portfoliu, v té jedné formě investic, akciovém portfoliu, může mít klidně 50, 80 až 80, možná i 100 titulů a dá se to manažovat. Akorát se to dá manažovat jenom tehdy, dle mého názoru, když k tomu přistupujete s tou mentalitou vlastníka. To znamená, že už ten prvotní výběr není o tom, že mám pocit, že to teďka rychle vyroste, tak za měsíc to prodám. To pak asi ne. Další věc, na které jsem se spál na začátku, tak byla, že kolem akcí existuje spousta dalších produktů, které se dají nakupovat, do nich investovat. A když se bavíme o nějakých pákových efektech, anebo o derivátech typu opcie, anebo o shortování akcí, tak já nic z toho nedělám. Opce a shortování jsem dělal na začátku, to nepomohlo. A pak jsem si uvědomil, že tam hlavní důvod, proč to nepomohlo, proč nefungovalo, bylo, že jestliže mám být tím dlouhodobým investorem, tak deriváty rozhodně nejsou na dlouhodobé investování, protože jejich hodnota se ztrácí v čase, bez ohledu na to, jaká je hodnota vlastně toho underlying equity nebo toho té akcie. A že vlastně, když zainvestuju když nakoupím akcí, třeba za $1000, tak když se spletu, tak prodělám 1000. Ale když to bude dobrý, tak ten potenciál, kolik mě ta společnost může vydělat, je relativně bez limitů. To neplatí u derivátů a to neplatí u shortování.
samozřejmě pak u skládání různých dat dohromady to už je o komplexitě, kterou si já nechci dovolit. Takže z toho mě vyplnulo, že jako nemusím se bát investovat drobné částky do něčeho nového. Očekávám, že to nemusí vyjít, ale jestliže se mám přinutit o té společnosti se dozvědět něco více, anebo chci, tak mě to přinutí právě ta investice. To je podobné jako s učením se cizího jazyka nebo ze sportování. Někteří z nás nemají takovou disciplínu, aby vydrželi pravidelně, dokud nemáme nějaký externí tlak. Tím externím tlakem může být, že si ten kurz zaplatím a od mě líto tam nechodit, když jsem si to zaplatil. Podobně u plavání nebo cokoliv, tak já to tady cítím takhle. Jestliže mám pocit, že tohle je společnost, o které se chci dozvědět více, že mě to imponuje, business model, všechno dobrý, zajímavý, tak ti dám tu šanci. Strčím do ní pár dolarů a tím pádem se mi začne objevovat na mém radaru jednou měsíčně, jednou kvartálně a nevím, co dál. Další, přestal jsem sledovat různé média a různé finanční celebrity, které mluví o tom, co teďka bude dobré a co by se mělo prodat, na co by se mělo dávat pozor. Ze začátku jsem sledoval pohyby těch akcí téměř každý den, ne každý druhý. Pak jsem zjistil, že to vlastně jako nemůžu dovolit časově. Začal jsem se uklidňovat. Finanční instituce, upgradey, downgradey. Samozřejmě, když tady je nějaký upgrade a ta cena té akcie vyletí, tak člověk je rád, ale ví, že je to jenom papírová záležitost a že za chvilku to stejně může být dole. Vůbec tomu nedávám žádnou váhu, nechávám to klidný. Protože jsem si uvědomil, že i kdybych jako reagoval na tyhle externí impulzy, jsou to stejně jako názory těch lidí. Stejně jako já můžu mít svůj vlastní názor. A i kdybych se jako řídil tím názorem toho dalšího člověka a ono to nevyšlo, tak stejně to bude moje chyba. A takhle postupně vlastně jsem se naučil, že se vlastně nad tím nebudu tolik stresovat. No, to přichází to s tím, kolik si člověk může dovolit. Ale taky přichází s tím, že hod fakticky jsem si to dovolil až tehdy, když jsem si mohl dovolit to dát peníze, které nebudu potřebovat dalších 5-10 let minimálně. Dneska pro mě emocionální rozhodnutí maximálně to, když nějaké společnosti jsem strašně věřil a za ten kvartál nebo za ten jeden rok, vlastně před koncem roku já si procházím ten seznam všech společností, do kterých mám zainvestováno a které za ten rok nebo celkově jsou na tom tak špatně, že potřebuji zjistit, jestli skutečně ještě splňují ty moje očekávání a to, co jsem od té společnosti chtěl nebo jsem jí věřil. A když ne, tak pak jako ke konci roku to prodávám. Tehdy je to emocionální, ne z toho důvodu, že jsem na té společnosti ztratil, ale že vlastně mě zklamala. Vedení mě zklamalo. A akceptuju, že vlastně tam ty pohyby jsou a těším se, když to je nahoru, ale uvědomuji si, že dneska je to tak a zítra to bude zase tak, jak to bylo před měsícem. No a poslední věc, ne poslední, ale z těch principů je, že jestliže se rozhodnu, že tohle je společnost, o které chci vědět více, do které chci začít investovat, tak pak nehledám ten správný okamžik, kdy to udělat. Protože vím, že do ní nezainvestuju hned na začátku obrovské množství peněz, že to udělám postupně,
A někdy se může stát, že začátek nakoupím vysoko, pak to půjde dolů a pak budu kupovat nízko. Někdy se může stát, začátek koupím relativně dobře, ta společnost nebo hodnota jejich akcí vystoupnou, já už nikdy nebudu mít šanci to nakoupit za tu cenu, za kterou jsem mohl. A to mě nechává klidným, protože u obou případů vlastně je to vlastně pozitivní věc. Buď to mám možnost nakoupit levněji, okay, dobře, přikoupit, anebo ta společnost je tak dobrá, performuje, že jako rád nakoupím ještě dál, i když je to dražší. A kolikrát se mně stalo, a už to takhle nedělám, ale kolikrát se mně stalo, že jsem čekal na ten správný okamžik, ten nikdy nepřišel. A naposledy s Facebookem. Tady jsem jenom našel příklad, že nevím, od jakého roku to je od 95. do roku 2008. Když se investor snaží vlastně načasovat, kdy nakoupit, a je tady spousta rad, které říkají, nakupujte dole a prodávejte nahoře. To znamená, že za tohle období, když by se stalo, že ten investor nemá zainvestováno na tom trhu, jenom po dobu 10 dnů, které přinesly nejvyšší uplift těch cen, tak v průměru vlastně udělá 6,10%, kdežto celý ten trh agregovaně na indexu udělá 9,85. A 10 dnů, které prostě z jakýchkoliv důvodů bych se jako investor rozhodl, že teďka prodám a nakoupím za nějakou dobu a pak nestihnu, ale respektive nenakoupím zrovna jakoby předtím, když to vyletí ten jeden den prostě nahoru. Dá se proti tomu argumentovat. Jako musím říct, že to, co tady jako vykládám, jsou moje zkušenosti, jsou moje názory a rozhodně jako netvrdím, že jsou bezchybné. Dá se proti tomu argumentovat, že samozřejmě, když nestihnu těch 10 nejlepších dnů, tak taky mám šanci, že nestihnu těch 10 nejhorších, nebo že to nebudu těch 10 nejhorších. Takže já beru tyhle výpočty nebo motivace s rezervou, ale je tady použiju. Takže to je to, čím já se... to takhle klesá, to ještě horší a horší. Tohle je to, k čemu já jsem jako dospěl a čím se řídím. Ale samozřejmě to nejdůležitější, co tam je, tak je OK, tak něco nakoupím, budu to držet, nebudu s tím mít psychické problémy, když to jde dolů, nebudu prodávat, když to náhodou vyskočí nahoru a jsem celý natěšený a ty peníze hned doma. Chápu, že jsou to pořád papírové výnosy. Chápu dokonce i to, že když se stane cokoliv, co si nedokážeme nikdo z nás představit, tak kdo ví, co z toho bude. Ale jak najít tu akci? Když jsem právě se díval na věci, jak se vlastně zváží, jestli je ta společnost, do které má smysl investovat, která může mít dobré výsledky, tak jsem hledal způsob, jak to udělat. Samozřejmě nikdy jsem nešel do nějakých technických analýz, protože jim nevěřím, protože ty technické analýzy de facto vedou k tomu tradingu. Ani jsem nešel do nějakých fundamentálních analýz, protože nejsem ekonomicky zdatný a nechtělo se mě jako chápat až ty úplně velké detaily výkaznictví a tak dále. Takže naučil jsem se nějaké základy výkaznictví a našel jsem několik takhle jakoby principů nebo způsobů, jak selským rozumem si oskorovat tu společnost. Tohle to konkrétně je něco, čím se řídí.
16, je 24, tuším, si dělal s slidem. Je to něco, čím se vidí komunita investorů, kteří mají podobné zmýšlení jako já. Na portálu food.com se v vozovkách potkáváme a je tam spousta obsahu. Musím říct, že ten portál byl asi pro mě jako nejzásadnější v tom, jak jsem se vyvíjel v investování. A je to o tom, že já jako investor si můžu ke všem těm věcem dát nějaké číselko, nějakou limitní hodnotu, kam chci, aby ta akcie, respektive aby ta společnost se dostala, nebo kde by byla v čase, kdy se na ní dívám. A za každým z těch bodů jsou otázky a když na tu otázku odpovím ano, tak je to dobrý, když na ní odpovím ne, tak si spočítám počet ne bodů. Tak jsme říkali 24 a čím méně ne bodů, tak tím lepší oportunita nebo tím lepší společnost. Pak si zase samozřejmě řeknu, že nebudu investovat do společností, které mě vyjdou s počtem ne víc než 7 například. Jo? A takhle si to každý může udělat sám. Food.com mají nějaké guidelines, které říkají ROE, return on equity, minimálně 12%, market cap 1 miliarda a tak dále, ale není to o tom, co oni říkají, je to o tom, jak já jsem si to nastavil. Spoustu z toho nejsou finanční věci, spoustu z toho jsou věci, které mě dokonce i nutí hned na začátku se do té společnosti podívat hloubš. Například, kdo jsou to ti 3 top exekutivci, kteří to vedou, jaký oni sami mají stake v té společnosti, jestli ten business model té společnosti je relativně jednoduchý na to, abych ho pochopil, nebo aby ho pochopil téměř každý a tak dále. Jestli uživatelé nebo zákazníci té společnosti, toho produktu nebo služby se vrací a opakují své nákupy. Nebudu procházet všechny ty věci. Je 24, je to, čím já se v podstatě řídím a shoduji se vlastně ty společnosti. Část těch věcí jsou finanční, ale jsou to takové ty základní finanční ukazatele, které se najdou jednoduše najdou v každém z výkazů. Prosím vás, jak jste říkal ten web, o kterém jste se mluvil? Full. To není vidět, je to tady full.com. No a to je můj způsob. A když mě prostě ta společnost, mě teda osobně vyjde nad 7, pro 7 mám jít a baví mě, tak většinou do toho jdu. I když dneska už tolik ne, protože vlastně nejsem schopen nějakým způsobem jako řídit ještě více a více akcí nebo více a více společností v tom portfoliu. Ale jestliže se mi na konci roku uvolní nějaké jako pozice, protože něco prodám, něco odejde taky tak samo od sebe, tak se tam tím stane. Další věc, proč vlastně investovat? Že? Proč bych si ty peníze neměl užít dřív? Tady jsem se rozhodl, že vlastně odprezentuju rozdíl v tom, jak já vnímám savings, sorry za to, že to prostě neumím česky, a investování. A já to vnímám rozdílně. Já to beru tak, že savings je něco, co jako všichni z nás musí dělat. Protože když to neuděláme, tak na tom budeme dříve nebo později relativně jako celkem míně. Nebudu zacházet do toho, že nejenom už moje generace, ale vaše už pravděpodobně vůbec ne, o nás se stát nepostará. My se doposavad staráme o ty důchodce, kteří tady jsou a já s tím nemám žádný problém. Ale neočekávám, že někdo další se bude starat o mě, až budu v tom důchodu. Takže kvůli tomu musíme vlastně si ty peníze ukládat a snažit se
okay, savings, snažit se udržet jejich hodnotu v čase. To je z mého názoru vlastně základní důvod a cíl toho ukládání peněz. A investování je pak o tom, že když něco zbývá ještě díl, tak to je pak maximálně o tom, abych, když už nebudu dostávat plat, když už nebudu pracovně aktivní, tak aby mě to podpořilo, a to slovičko podpořilo je důležité, aby mě to podpořilo vlastně ty aktivity, kterými si chci užít ten život, nebo užívat život. Takže to je důvod, proč já jsem šel do toho investování, proč já jsem šel prostě trošku dál, než jenom ukládat někde peníze do nějakých méně rizikových věcí. Pak existuje ještě důvod, ještě existuje důvod, proč jsem ještě šel trošku dál a od investování do akcí jsem šel do investování do Liftaga svým časem a svými penězma. A to se můžeme povolit. Když jsem se díval na to, co si myslím, že je správně a jak by se člověk měl dívat na to, jakoby, nejenom udržení hodnoty peněz, které si ukládám, ale i na zvyšování hodnoty těch peněz, takže obojí savings a investment, tak jsem narazil na fidelity.com na ten koncept a celkem si myslím, že je pravdivý. Ten koncept říká, že každých 5 let na začátku, později se to trošičku eskaluje, zrychluje, tak začátku od 30 by člověk měl mít uloženo v nějakých formách, které alespoň udržují hodnotu. 1, 2, 3, 4 a tak dále, násobek svého ročního platu. Až v důchodovém věku by to mělo být 10násobek a že tohle by mělo zabezpečit relativně komfortní život poté, nebo komfortní život poté, který bude relativně podobně komfortní, jako byl, když jsme ty peníze, když jsme pracovali. Poté, když přestaneme pracovat. Takže jsem se nikdy neskoroval tady u tohohle, ale přijde mi to jako zajímavý koncept a něco, co dle mého názoru by se mělo vštěpovat mladým lidem hned od začátku. Abych byl dokonce velice šťastný, když jsem zrovna ten koncept, ale když by nějaká finanční gramotnost byla už na 2. stupni základních škol, nemluvě o středních školách. Takže tohle je něco, s čím člověk může plánovat třeba dopředu. Jo, a to jsme už asi u konce. Bavíme se o penězích, ale je třeba si uvědomit, že ono to jako není úplně všechno. Že když se člověk stane otrokem toho, tak dobrý, tak musím vlastně udržet hodnotu těch peněz, protože je budu potřebovat. A jestli si chci užít ty aktivity, které jsem měl předtím i poté, tak jako chci investovat a udělám všechno pro to, abych investoval tak, aby to jako bylo dobrý a ty peníze nepřišel. A pak jsem kolikrát může stát, že ten člověk zapomene žít. Takže je potřeba najít ten balans, kolik peněz, jak jsem to, je potřeba žít tak, abychom byli spokojení, ale abychom žili zodpovědně, sami vůči sobě, nebo sami vůči svému budoucímu já. A co to znamená zodpovědnost? Znamená to, že když jsem zodpovědný, tak si vždycky najdu část svých výdělků, které nepoužiju na svoji současnou, na své současné aktivity, ale které si uložím a které se budu snažit vlastně prezervovat její hodnotu. A pak to investování, ta riziková záležitost, to je o level výš. Tam bych rozhodně apeloval, když si to zkuste, ale dokud prostě neděláte tu jedničku a zodpovědně se dostanete k té dvojce, tak zapomeňte na trojku, zapomeňte na to investování. Jsem si jistý, že spousta lidí se k tomu časem dostane.
je potřeba se tam dostat. Jak se tam dostat? Chci tady moc jako mudrovat. A kdybych byl ve vašem věku a začínal jsem od začátku, tak je to učím se, je to rostu, protože s tím pak přichází vlastně růst těch mých příjmů a ono se to roztočí. To je za mě všechno a pro začátek. Mě třeba zajímalo, představte si, že mám třeba teď 25 a měl byste třeba 200 000. Co byste s nima udělal? Jakoby, třeba co byste doporučil nám? Protože to jako není zase tak velká částka, pro vás je to jako třeba malá částka, ale třeba nevím, jestli OK. Teď je otázka, jestli už pracujete nebo ne, jestli máte své příjmy nebo ne, a jestli platíte daně. Takže budu předpokládat, že ano. Kdyby mě v 20, 25 někdo řekl, nebo na konci vysoké školy, nebo ještě v rámci vysoké školy řekl, že to první, co bych měl udělat, je dát si, jako začít ukládat peníze do stavebního spoření. Možná ne proto, že plánuju za 5 let, za 6 let stavět, ale protože to, aspoň v té době, dneska už je to zase horší. Ale ještě dneska je to pořád něco, do čeho třeba ukládám peníze i já. Tak část těch peněz už bych určitě jako ukládal takhle relativně bezpečně. Kdyby mě někdo řekl, když jsem končil školu a bych si založil penzijní připojištění a skutečně tam každý měsíc ty z té doby 15, dneska už mi to 2000 dával, a já bych mu důvěřoval, abych to udělal a dneska to dělám. Jak jsem říkal na začátku, ten market risk je o tom, že to není jenom o akcích. Tady vlastně ty akcie jsou až na 3. místě a nejdřív jsou vlastně ukládání peněz tak, aby nestratili tu hodnotu. Já jsem jako mluvil o těch daních, protože samozřejmě ty úroky dneska jsou úhé úplně všude a jsou úhé na penzijním připojištění i na stavebním spoření, ale ty jako slevy na daní jsou to, jsou odečitatelné položky. Ty odečitatelné položky ze základu daně taky udělají svoje. Samozřejmě on se to projeví až od nějaké výše příjmu. Takže co bych udělal? Či kdybych měl jako tyhle dvě věci za sebou, tak pak bych rozhodně nedělal to, co já jsem udělal. Jsem byl hned po škole a to, že za mnou přišel nějaký poradce a řekl, že tady je nějaké investiční pojištění a že budu spořit, investovat a ještě budu pojištěn, když se nedej Bůh něco stane. Tak jsem do toho šel. To bylo rok 2099. Do dneška mám prostě ten účet zmražený, už jsem do toho nechtěl posílat ty peníze, ale protože to bylo na 20 let, tak kdybych ty peníze z toho vytáhnul, tak dostanu polovinu z toho, co jsem tam dal. Tam to postupně roste. Takže je asi relativně známé, že investiční pojištění je něco, co oblbuje lidi a nechává vlastně ty pojišťováky vydělávat. To bych nešel. Možná mě napadne ještě něco dalšího. Jestli jsem to správně, tak podle vás trading na denní až týdenní bázi je víceméně prostě gamble čistý, nebo jak se tomu nastavíte? To byste to zkoušel? Já jsem to zkoušel, ale jako nebylo to ani na denní, ani na týdenní, bylo to spíše jako, že zainvestoval jsem proto, že jsem očekával, že teda za měsíc třeba nebo za 2, nebo jako ten horizont byl delší, ale furt byl, jako, to není to ono. Za mě to gamble je a já když se bavím se známým a říkám se mi tady, jako, že ty investuješ do akcí, to bych nikdy neudělal, to je vlastně gamble.
tak si jim snažím vysvětlit tohle, že prostě ten obrázek, který oni mají o tom investování do akcí, tak to mají správně, protože takhle je to jako do nich tlačeno. Ten gamble je podle mě v tom, že ono to může krátkodobě, jako může být člověk krátkodobě zkušený. A dneska už existují různé automaty, které to dělají za něj. A já jsem se jima nikdy nezabýval, já tomu nevěřím, moje zkušenosti jsou špatné. Našel jsem svoji cestu. A je na tom jako hodně času. K těm 200 000 mám ještě něco dalšího. Jsem se chtěl ještě zeptat, třeba u toho vašeho stylu investování do akcí, jaký jsou tam reální výnosy? Prostě kolik třeba na tom člověk je schopný dělat procent ročně nebo tak? Když si sečtete, co vám propadlo, co se dostalo na hlavu. OK. Tak, ono je to samozřejmě o tom, že to není, já jsem si to portfolio budoval a pořád buduju jako postupně. To znamená, že jo, jako občas něco prodám a většinou prodávám to, co je červené a co je hodně červené. A když prodávám něco, co je hodně červené a je to minus 90 za svou životnost, tak z toho stejně jako dostanu jako nic. Jo. Takže, to už je spíš, kolikrát si říkám, já to nechám doběhnout, než abych se s tím trápil. Ten můj. Jak bych vám to... Já jsem začal v roce 2001. Prodělal jsem, jako 2001 to bylo 3-4 roky po škole a 6 let poté, co jsem začal pracovat, nebo 7. Prodělal jsem všechno, co jsme měli jako rodina. Bylo to na rozvod. Zdáli jsme to. A bylo těžké vlastně před manželkou pak argumentovat, že teda jako do toho jdu znovu. Utajit jsem to nemohl, to je jasný. To si nedovolil. Takže od toho roku 2001 postupně půjdu se jako do investování, budování toho portfolia. A když bych, dneska já se na to nedívám, jo? Nemám to ale spočítaný, ale očekával bych, že když bych se dneska podíval, kolik peněz jsem do toho dal vlastně z vlastní kapsy, tak jsem možná někde na 8násobku dneska. A já teda, tohle to není nic tohle jsem si vytáhnul vlastně ze svého portfolia dneska, protože jsem prostě tam chtěl něco zeleného a něco červeného pro vás. Abych ukázal, že člověk nemusí být jako 100%, dokonce jako nemusí být ani, nebo jako věřím tomu, že i 50/50 jako nebude nic moc a ta 50 nějakým způsobem to dá. Já jsem vlastně chtěl nějakým způsobem jako eskalovat tady Slovensko, že stačí pár těch, kteří to fakt jako dají a je to dobrý. A pak, když člověk vlastně doinvestoval postupně, bez ohledu na to, jestli ten trh je dole nebo nahoře, a doinvestoval tak, že buď to hledá nové, anebo už jako nechce jako zvětšovat, že ten objem různých těch investic, které má, tak doinvestoval do těch, které tam má, a nebojí se doinvestovat třeba do akcie, která jako vyskočila 1000% a stejně jako jí pořád věří a pořád se to projde a zjistí, že ta firma fakticky ještě má kam růst a má co ukázat. Tak de facto jako ještě více zvětšuje ten potenciál toho výnosu. 7 až 8, takže zase nekecal moc. Kupujete akcie krátce po IPO? Ne. A to je ten Facebook. Protože takhle, jako kdybych koupil Facebook, tuším, že to začínalo na 25, ještě jednu věc vám pak řeknu, na 25 spadlo to na nějakých 15-16, jo. Tam jako nikdo neví, jak je to na cenu, respektive já bych nedokázal
v té době vůbec vědět, jestli je to naceněný dobře nebo ne. Ale třeba u toho Facebooku jsem hodně přemýšlel. Ještě jsem přemýšlel o LinkedInu. Ani jeden z nich jako nevlastní. Dvě věci. Když se bavím s lidma, kteří třeba jako investují, ano ani ne, říkají, já bych v životě nekoupil akcie, které mají hodnotu $1000, nebo 1. Protože to je strašně, to si nedokážu představit. Ale klidně budou kupovat akcie, které mají $10 a koupí jich 100. A já jim vysvětluju, ale to přece není žádný rozdíl, koupit jednu za 1000 nebo 100 za 10. A oni se třeba bojí za prvé té ceny, než to bude málo těch akcí, spíše dívají na počet těch akcí, než vlastně na celou tu cenu a na tu společnost. To znamená, že já se absolutně jako nějakým způsobem jako neřídím, neorientuju v těch cenách. Co nedělám, je, jestliže jsou akcie, tituly, které stojí 1, 2, 3 dolary, tak to něco znamená. Firma, která nechá cenu své akcie běžet nahoru, tak tímhle způsobem vlastně ukazuje svoje sebevědomí. Protože ví, že tu cenu akcie si nemůže dovolit každý koupit. A tím pádem ti, co ji koupí, tak zase ji nebudou tak často prodávat. Takže proč vlastně nejít do těch společností, které tímhle s tím ukazují své sebevědomí? Společnosti, které když narostou a pak jako splitujou tu akci, to znamená na půlku nebo na třetinu, tak to většinou dělají proto, aby přitáhli více těch retailových investorů. Aby ta likvidita jejich akcí byla větší, to může něco znamenat. To může znamenat, že prostě jako to není úplně jako dobrý. Já bych si chtěl zeptat, vzhledem k tomu, že podnikáte, tak mě právě hrozně překvapilo, jak jste tu přednášku dneska měl. To prosím vůbec neberte špatně, mě to hrozně zajímá. A proč teda vlastně ty peníze, které můžete investovat do své vlastní společnosti, tak investujete do cizích společností? No, od doby, kdy jsem vlastně spolu založil Liftago, a pak jsem toho už moc jako neinvestoval. Ale do stock marketu. Něco jsem investoval do Liftaga, ať již finančně, tak hlavně časově. Takže dneska to v podstatě nechávám běžet. A nevytahuji z toho peníze. Myslím, že jednou za rok nebo jednou za nějaký čas si tam udělám nějakou reorganizaci, něco prodám, už jako tomu nevěřím, tak to znovu jako reinvestuju vevnitř. Ale už do toho neleju další a další. Je to o tom, že vlastně jako budování toho podnikání nebo toho startupu je rizikově ještě o level vyšší. Tak na tím ale máte větší kontrolu, ne? Já teď nevím, jako máte strukturu majetkovou. To samozřejmě, že nad tím mám kontrolu, nicméně co v tom Liftagu děláme je věříme tomu, že to, co děláme, je dobré a že se to chytne a že to bude fungovat. Z začátku ten risk je největší, protože nemáte produkt, jste 2 roky pozdě a tak dále. Jakmile prostě je produkt venku, to riziko se zmenšuje, jakmile začnete vlastně z toho získávat peníze, tak vidíte, že je někdo ochoten za to zaplatit, opět se ten riziko zmenšuje. Na druhou stranu, když si vybírám společnost podle těch kritérií, těch 24, tak si vyberu takovou, kde ti exekutivci jsou mnohem lepší než já. Já bych se právě rád vrátil k těm 24 kritériím. To je docela hodně a ne všechny se dají jako jednoduše kvantifikovat. Tak kdy na to berete ty odpovědi a jak si můžete být jistý vlastně při tom vyhodnocování, že jsou správné ty vaše odpovědi? Ty věci, které jsou finanční, tak ty jsou rychlé, to se výkaznictví najde. Tady je nějaký free cash flow, tam je return
ty profitability je tam vidět, tady to není, je tam. Ale i tady ty výkazy můžou být nějakým způsobem optimalizovány, dejme tomu, s nějakou strategií vnitřní té společnosti a to hnedka může zkreslovat vlastně ten pohled, jakoby nezávislý. Pak je tam, pak je tam tohle. No, když se pak podívám, stojí to nějaký čas samozřejmě. Když se pak podívám na to, co ti manažeři, exekutivci mají za sebou a proč odcházeli, tam tak dále, tak jim buď to důvěřuju, nebo ne. Jestli jim důvěřuju, pak jako věřím, že nedělají žádné pitomosti ve výkazech. Navíc SEC, Security Exchange Commission, já investuju většinou na amerických burzách. No. To neznamená, že jsou to jenom americké společnosti, ale americké burze kotované. To znamená, že i ten SEC dává jakousi zábezpeku, ale ne úplně 100%, že to není špatné, že je to v pořádku. Insider stake je taky důležitý, jo? Jestli ti exekutivci prostě mají opce, nebo dokonce mají prostě, tam já tuším mám, že tam je alespoň jeden, kdo je v exekutivě a má na 5% té společnosti. To znamená, že moje otázka tady u toho té pětky je, existuje jeden exekutivec, který má minimálně, který vlastně drží minimálně 5% equity, ať již v obcích nebo přímo v akcích. A jestli ne, tak tam je odpověď ne, má to o jeden bod jako horší scoring. Pak jsou to tady věci typu, co o té společnosti vím a jestli má nějakou konkurenci, která je lepší než ona. No, to znamená, ten underdog je vlastně, jestli existuje nějaký silnější kompetitor, v podstatě jako, nebo neexistuje, no, aby to bylo negativní. Pak ten Goliáš je to společnost, na kterou můžou disruptovat nové startupy, no. Nebo spíš zase obráceně nemůžou. No. Ne by znamenalo, že tam nějaké jsou a že to nemusí být easy. Není to složité, ono je jich 24, ale jako jde to rychle. Doplňující jste říkal teďka u toho insider stake, ale měl 5% opcí nebo akcí. Počítáte obce, ty obce on dostane třeba zadarmo. Jako 5% třeba ne, no, ale jako může dostat 2% zadarmo. Tak to, že dostane obce zadarmo, tak jako proč ne, tak vyprší bez cena, ale podle mě znamená teda nic. Obce nejsou zadarmo, ale nejsou pro tyhle lidi jsou za relativně triviální cenu. Protože je to pořád něco, o co ten exekutivec může přijít. A je to něco, co jako je vidět, že na 5% je prostě vidět v reportingu. Takže to chování, když vím, že můžu přispět k tomu, aby to, co už mám, bylo lepší, změní a udrží toho exekutivce v nějakých normách. To je můj názor. Když pak při řízení toho Liftaga, když pak třeba do budoucna, když jste uvažovali přizít víc investorů, snažíte se už teď tvořit ten obraz té firmy, aby třeba splňoval ty některé kritéria a jdete to v dlouhodobém cílu? No. No, kdybyste měl sponovat Liftagu, tak bych ho nekoupil, samozřejmě. Protože by se do semičky nevešlo. Předpokládám, jsem si to neskoroval, předpokládám, že se nám nešlo. Liftago 3 roky na trhu, jsme téměř předtím, abychom byli operativně cashflow pozitivní. Do konce roku, v prvním kvartálu bychom se měli jako přehoupnout Čechách na Slovensku do profitability. Nicméně to, že budeme profitabilní, čeká na Slovensku
to ještě vlastně pro investoři, kteří do toho zainvestovali, nic neznamená, protože to Slovensko, jako my nebudujeme Liftago, aby to byla firma, která generuje dividendy. Kdybychom to takhle dělali, tak Čechy a Slovensko relativně stačí na to, jaký je tady potenciál na tom trhu. Ale jelikož do Liftaga bylo zainvestováno tolik peněz, tak to o dividendách není. Je to o tom být skutečně u toho, aby ta firma měla globálnější rozměr, větší hodnotu. A popravdě ten náš cíl, my chceme být u toho, až na Liftagu budeme obchodovat autonomní auta. To je úplně jiná story, je to na další hodinu, ale my tam u toho chceme být. To se může stát za 5 let. Někteří říkají, že možná i za 3. To už je věc názoru. A vydržet vlastně a budovat tu firmu dalších 5 let, kde určitě dojde ke konsolidaci na trhu. A může se stát cokoliv. Může dojít ke konsolidaci, můžeme být ti, kteří už na tom budou tak dobře, že budeme akvirovat, nebo budou ti, kterým přijdou, nebo přijde na stůl nějaká nabídka. Můžeme se bavit se strategickým partnerem, ale jako ten náš cíl těch zakladatelů je, chceme být u toho za těch 5 let, až se to skutečně jako začne přehoupávat té autonomní mobility. Takže v tom Liftagu jako neřekl bych, že tohle je seznam, který chceme jako odfajtnout. Ale vlastně selský rozum common sense říká, že jasně, jako tohle je obrázek dobrých firm. Tak chceme být jako dobrá firma, která něco bude znamenat a něco uskuteční. Můžete nějak popsat, jak jste uvažoval o Liftagu, když jste do něj investoval? V kontrastu k vašemu akcijnímu portfoliu? To je těch 200 000. OK. Já jsem studoval na FIS informatiku a já jsem byl vychováván tak, že co je důležité, je najít si dobrou práci, dělat nějakou kariéru, Pak jsem měl kamaráda, takže jsem samozřejmě se zaměstnal v nějaké drobné firmě, začal jsem vyvíjet software. A jsem měl kamaráda, který se rozhodl, že teda jako bude vyvíjet ten software sám na sebe a bude dělat svoji vlastní firmu. A jako předtím ještě pomáhal tady budovat, máme čas na jednu stovku, budovat firmu, ze které se pak stalo Czech Online. Byl tam jako řekněme první technický zaměstnanec. A asi po 2 nebo 3 letech se rozhodl, že začne budovat svoji firmu. Tak z toho Czech Online odešel. Dosadil tam na tu svoji pozici svého známého a asi za 3 nebo za 4 měsíce tu firmu koupili Italové za děsně peněz a ten technický člověk, který on tam jako dosadil místo sebe, tak na tom pěkně vydělal. A my jsme se o tom bavili s kamarádem a říká, já toho nelituju. Já jsem se rozhodl, že prostě že nechci být zaměstnanec, že budu jako budovat něco, čemu věřím a co mě dává smysl. Takže zpátky po 200 000 a vaše otázka byla... Jak jste uvažoval o Liftagu? Takže já jsem začal tu kariéru, vývoj, technický leadership, pak jsem budoval nějaké kompetenční centra v Americe a tady v Evropě. A pak jsem začal ještě větší management a pak jsem toho kolikrát litoval, že jsem nezůstal u těch technologií, ale už není cesty zpět. A někam jsem to, řekněme, jako dotáhnul na úrovni evropského managementu a věděl jsem, že už jako nechci dál, že prostě už mě to přestalo bavit ten korporát. A vždycky celou tu dobu jsem záviděl tomu svému kámošovi. No. I přesto, jakou botu udělal, tak spustil něco, co bylo zajímavé a co ho bavilo. Netvrdím, že mě nebavilo to, co jsem dělal. Takže, ale po dobu těch, řekněme, 15-20 let, 15,
člověk založí rodinu a tam pak už ten prostor není dělat ten risk. Jo. Ten prostor je to hned po škole, nebo v rámci školy, po škole, a nebo pak zase až někdy, když už to zase člověk může dovolit. Takže to bylo tolik takové o tom, jsem si řekl, pro mě spokojený život je to, že budu dělat maximálně to, co mě baví a korporát to není, dlouhodobě korporát to není. Takže jsem hledal, našli jsme se s Martinem Zumbasem a spustili jsme to. Takže 200 000. Buď to bych zapomenul na všechno, co jsem řekl, to znamená stavební spoření a penzijní připojištění, a šel bych měnit 200 000 sama svět. Jsem mluvil o tom, že většina těch titulů, které nakupujete, jsou na americké burze. Máte třeba aspoň jednu společnost z pražské burzy? Ne, já jako pražský, nebo firmám, které jsou obchodované na pražské burze, a že jich je jako relativně málo, tak já se nima nechci zabývat. Já jako si myslím, že bych asi hodně těžko udělal tohle a věřil jim. No, takže do toho ani nejdu. No. Na druhou stranu, jako slovíčko obchodovat je špatně pro mě. Zainvestoval jsem do nějakých i čínských, které jsou ale jako obchodovány na americké burze. Tam de facto jako, tak nějak cítím, že tomu reportingu, který tam je, můžu důvěřovat. A i přesto jsem se asi u 2 čínských firm spálil. No, že i přesto prostě to jako ten sek neuhlídal, nebo to možná ani nejde. Mě zajímá, že jste investoval do nějakého startupu. Neinvestoval. To je ten žebříček. No. To je prostě mít peníze, abych zabezpečil to, co potřebuju teď, abych byl spokojen s tím životem, který mám teď. Rozhodně být zodpovědný k tomu, abych vkládal a měl jako uložené peníze tak, aby nestrácely svoji hodnotu, které budu potřebovat, které můžu potřebovat v následujících 2, 3, 5 letech. Pak investování, pak to, nad čím mám kontrolu, to znamená Liftago, a až teprve pak něco, nad čím zase až takovou kontrolu mít nemůžu. Takže tam jsem se ještě nedostal. Ještě není z čeho. Já poprosím poslední dotaz. Mě by zajímalo ještě teda, když se vrátím k Liftagu, jak máte pozici Liftaga, teďka na pražském taxi, nebo vy už máte teda větší zásah, ale zejména na tom pražském taxi trhu, kde působí teda mnoho žraloků, od agresivních takových Ačka, jsou poměrně velkou síť. Teďka byl merch andělů se speedama, TikTok, teda nelegální aplikace Uber a podobně, tak jak vnímáte vaši pozici? To je na dílo, protože asi dobrý. Tak jako vysvětlím. to tady jako Ne, já jako to chci. My když jsme začínali, jak jsme se podívali na to, jak to dělali do té doby ty dispečinky, klasické dispečinky, měli jsme tu šanci se podívat na to, jak to dělají ty nové startupy, ty disruptoři a ten Uber, to Halo z UK. A my, co jsme vlastně zjistili, je, že vlastně ty mobilní aplikace nebo ty platformy, které v té době 2011-2012 vlastně vyskakovaly na trhu, a my jsme teprve o tom přemýšleli dlouho, takže vlastně opakují ty samé chyby, nebo dělali spoustu věcí, které dělali špatně, dispečinky, tak dělají opět. Co je to špatně? To, co dělají špatně, je ten poslední v řetězci je vždycky ten taxikář. A většina taxikářů de facto si vydělává sami na sebe. Ať už je to jakákoliv forma té spolupráce s koncesionářem, který má to lejstro, tu živnost, že může provozovat to taxi, tak vždycky je to ten taxikář, který dostává ty peníze od pasažérů a něco platí dál. No, platí za dispatching,
platí za tu koncesi, když se o tom moc nesmí mluvit, protože je to trošičku úplně košer. A ten taxikář je vykořisťován několika způsoby. První způsob je, že ten dispečink, ať je to klasický nebo Uber, mu řekne, tu zakázku musíš vzít. Jestli ji nevezmeš, tak ti dáme stopku na 2 hodiny, na 6 hodin, na celý den. Nedostaneš další zakázku. Uber to dělá trošičku chytřeji. Uber říká, potřebujeme, abyste měli 90% akceptovatelnost. Jestliže ji dlouhodobě mít nebudete, tak pro nás nejste důležití. No a znamená to de facto totéž. Tak se s váma asi rozloučíme. To je první věc. Nutí je do zakázek. Pak se stane to, že ten řidič nebo taxikář vůbec neví, jakou zakázku pojedou. Jedinou informaci, kterou dostanou, je, jak daleko ten pasažér je, to znamená, jak daleko za ním budou muset. Tady to Uber trošičku zlepšil, nebo jako vesměs všechny mobilní aplikace, které se snaží zagregovat tu kapacitu taxikářů, to zlepšili v tom, že když je trh rozdrobený a když někdo přijde a vezme jako a sjednotí ten trh té kapacity, tak samozřejmě se zkracují ty příjezdové vzdálenosti. To znamená, že taxikář nenajde tolik kilometrů, které nemá zaplaceno za tím pasažérem. Ale co je pořád špatně, je, že vlastně neví, jak dlouho ta zakázka bude. To znamená, pořád se může stát, a furt se to stává i u nás, i Uberu, a o klasický dispečingu už nemluvě, že ten taxikář musí třeba jet pro toho pasažéra 3 km, 4 km. Jo? A teprve na místě, kdy pro něj přijede, tak se dozví, že ten pasažér potřebuje svést jenom za rok. Jo? Třeba kilometr. Maximálně neefektivní pro toho taxikáře. A navíc, co se dozví, je, že tohoto pasažéra musí odvést za 18 Kč za kilometr. Protože ten dispečing s tím pasažérem má takovou smlouvu. Takže je to maximálně neekonomické a na tom trati je ten taxikář, tomu dispečingu je to relativně jedno, protože ten dispečing dostává měsíčně od toho taxikáře 5, 7, 8 tisíc. Bez ohledu na to, jestli taxikář jezdí, jestli je nemocný, jestli má dovolenou. Tohle to Uber zlepšil a už tam se platí jenom za zakázku, za odjetou zakázku. Když taxikář dostane peníze, zaplatí. To, že platí 25%, to nechme bokem, to už, jak si to může vyplatit, my víme, že nemůže. Tak to jsou jako základní principy, kde ten taxikář je de facto novodobý otrok. My jsme si řekli, my to musíme udělat, chceme to udělat jinak. Chceme udělat to, že budeme plně transparentní, že tomu taxikáři dáme veškeré informace pro to, aby se mohl rozhodnout jako ten živnostník, kterým vždycky chtěl být, jestli tu zakázku chce nebo ne. Náš první princip je, chceme, aby ti taxikáři jako živnostníci byli spokojení, jak oni budou spokojení, tak vlastně budou spokojení i ti pasažéři. Bohužel jsme narazili, protože jsme zjistili, že když jim dáme až takovou svobodu, tak si budou vybírat a ty krátké zakázky například nikdo nebude chtít. A my potřebujeme na druhé straně zabezpečit, aby si každý pasažér svezl. No. Takže to je vlastně to know-how a ten náš systém, kde pomocí pozitivních motivací vždycky budeme plně transparentní a taxikáři budou mít absolutní svobodu v tom se rozhodnout, si nechci. A my hledáme způsoby a implementujeme způsoby a modelujeme to tak, abychom motivovali ty taxikáře, aby chtěli i ty zakázky, které se možná zdánlivě pro ně můžou stát, že nejsou až tak zajímavé. No, různými způsoby teďka nechme. Takže co se stává? Stává se to, že když řidič Uberu nebo řidič modrého anděla nebo třecháček přijede pro vás jako pasažéra, tak zjistí, Ježišmarja, to je neekonomické, a vy jste první na ráně. A vás bere jako zákazníka toho dispečingu, zákazníka toho Uberu. Vy nejste jeho zákazník, tak se k vám chová. Nicméně v Liftagu, ten taxikář, on byl sám se rozhodnul, že OK, tahle zakázka je zajímavá, já jako nabídnu podmínky, přitom ví, že ty podmínky, nebo že na tu zakázku nabízel podmínky i několik dalších taxikářů a ten pasažér si může vybírat a pravděpodobně si vybíral ze 3, ze 4 nabídek. A jestliže si vybere právě tohoto taxikáře, tak ten taxikář je maximálně vděčný tomu pasažérovi, protože si vybral jeho podmínky. Psychologicky je to prostě úplně jiné garde a ten taxikář vnímá toho pasažéra jako svého zákazníka. Liftago tady absolutně nehraje roli, ale Liftago jenom zprostředkovalo příjemného pasažéra, který si vybral mě jako živnostníka a já mu můžu poskytnout službu. Proto hodnocení aplikace,
my nemůžeme tvrdit, že máme po 3 letech vývoje lepší aplikaci než Uber po 6 letech vývoje. Tak si těžko. Ale když naši uživatelé hodnotí službu, nebo jakýkoliv uživatel mobilních aplikací hodnotí tu službu dopravy, tak hodnotí nejenom tu aplikaci, ale hodnotí vlastně službu jako celé. Takže v tom je ten rozdíl. No a co se pak stává je, doposavad všichni, kromě nás, ať jsou to klasické dispečinky, nebo Uber, nebo Hopin, nebo Taxify, což jsou plus minus hráči na tomhle trhu, tak když sem přišli, tak přišli s messagem, nebo přišli jako s marketingem, jezdíme levně. Všichni to dělají, jezdíme levně. Dokonce i ten Uber Black říká, no Uber Black ne, dokonce i ten TikTok říká, jezdíme levně. Jsme premium a jezdíme za 25 korun. To je jejich message. A tímhle způsobem vlastně ty dispečingy, a ti taxikáři nejsou blbí. Znamená, že si uvědomili, že jestliže se tímhle způsobem budou ty dispečingy podbízet a ta cenová válka tady proběhla, začalo to setup před několika 10 lety, spadlo to na 15 korun a ten trh taxi se relativně zhroutil a pak to začalo jako stoupat. Loni v prosinci 3 Ačka vlastně oznámili, že už se nejezdí za 17, což byla tehdy cena běžná, ale že prosinec se bude jezdit za tuším 22 korun. Jenom proto, aby si udrželi alespoň to penzum taxikářů, které ještě měli. Co se stane je, že když to jezdí, například v pátek večer a v noci, v sobotu večer a v noci, tak taxikáři, kteří mají svůj klasický dispečing a mají Liftago, tak od svého dispečinku se odpojí. Protože proč by jezdili za 17-18 korun, když ví, že za 5-10 minut si je někdo objedná na ulici a pojedou za 28. No. Liftago mají otevřené, protože co, kdyby tam přišla zakázka, která je zajímavá. Tím pádem vlastně jako dochází k nějaké jako disbalanci toho, kdo má jakou kapacitu. Dispečinky v čase, kdy je velká špička, prostě o tu kapacitu přicházejí. My si ji držíme. Říkáme, že v čase, kdy ostatní prostě buď to nemají žádné auta, anebo to auto přijede za půl hodiny, tak my pořád dokážeme vlastně přistavit auto do 7 do 8 minut v těch špičkách. Když špička není, tak je to 5-6 minut dneska v průměru. Takže to je vlastně ta naše propozice na tom trhu a je vidět, že na tom trhu to funguje. Co je důležité v tom biznisu, je dlouhodobá loajalita té strany nabídky, to znamená té strany kapacity. Uber není schopen si tu lojalitu udržet. Jako poměr lidí, kteří do Uberu řidičů přijdou, zjistí, jaké to je, po nějaké době prostě odcházejí, protože jsou znechucení, je strašně veliký. A na rozdíl od nás, Uber musí maximálně investovat do toho trhu kapacity. To znamená, že do toho náboru řidičů, incentivy řidičům, aby prostě začali, aby se rozjezdili, aby jezdili více. Uber říká, že jsou spolujízda, respektive říkal to, dneska už to neříká, ale na trhu se to prostě nese, spolujízda to není. Je to komerční doprava. Dneska tvrdí, že velká majorita jejich řidičů jsou part-timeisti, že prostě jezdí po večerech, po práci. Ono je to v podstatě stejně jako toho taxi businessu. I taxikářů je spousta takových, kteří si do toho auta sednou až večer, anebo přes den a pak večer dělají, pak večer překládají například. No. To znamená, i tam jsou vlastně part-timeisti. Uber tím pádem jako musí investovat velké peníze do té kapacity. My tím, že vlastně přitahujeme ty nejlepší řidiče, k nám dneska přichází organicky, my máme backlog 150-200 řidičů, kteří čekají na to, až si je pozveme na školení, aby mohli projít tím školením a abychom je mohli pustit dovnitř. Takže my tím pádem jako máme větší možnost jako vzít ty peníze, které nemusíme utratit za nábor řidičů a investovat je do akvizice pasažérů. Samozřejmě jako finanční možnosti Uberu a finanční možnosti českého Liftaga jsou asi někde jinde. Naštěstí Uber Česká republika je pro Uber celosvětové relativně jako méně významná na to, aby se nalili tolik peněz, aby nás
z měsíce na měsíc třeba převálcovali. Když byste ještě vrátil k původní otázce, jenom doplňující, jak vidíte tu svoji pozici na trhu, tak když byste to vzal nějak číselně, kolik teďka můžete mít toho pražského, se budeme bavit, trhu a jaký jsou vaše ambice třeba v horizontu těch 3 až 5 let, když chcete čekat a co se stane, jak se skonsoliduje taxi trh? Pražský trh dneska někde mezi 8-10% podle toho, jaká je sezona, protože i vlastně počet taxíst v rámci jednoho roku kolísá, že 8 až 10% dneska a do konce roku bychom se měli dostat přes 10%. Dlouhodobě si myslím, že Liftago tady dokáže udělat 25 až 1/3 v střednědobě. Dlouhodobě ne, v střednědobě. Tak já bych poděkoval za vaše dotazy.